je to? Hulčička. To ne. Tady to, co je. To je Miss Europe. Evropa, správně. Evropa. Co je toto? To je hlava od... ji tam nasadili vši tam nasadili odsaď a z ty hnědý košile. No to je tedy, prosím, Španělsko. Teďka proč ušili tady tu košili zde, in Berlin? Aby ta francouzská blůza a ruská sukně v tom zmizela. Docela správně, radši nejedí, jen aby košile mohla být. Může ta ruská sukně a ta francouzská bluza zmizet? Nemůže. A proč nemůže zmizet ta French blouse a Russian skirt? Protože je tady špendlík neboli Sicherheitsnadle, neboli safety pin. Made in Prague. Výborně. Teď budu zkoušet já vás. Z Bible. Kdo to byl David? David a Goliáš byli dva. Kdo, co byl on? David byl malý. Malý byl, ale chytrý a sporý. Lidi na lidi jsou jako saně, člověk na člověka jako kat. Podívejte se na ně, musíte naříkat. Obrdopití mužíka mydlí, domnívajete, že vyhraje? Klidně seďme na židli, čtěme Bibli, tam to všechno je. Samuelova kniha nám povídá, jak na Žida přišla veliká bída, jak ti vidní filištíni válku nebyli, až potkali Davida. David šel do války, volky nevolky, velké dálky nesl bratrům homolky, pochodu se cvičil vodu, dal si prostejča příhodu, 3 šutry do tobolky. Hej, hej, kam se valej, ty jsou malej, nikoho nevidí. Takhle Goliáš to provokuje, David slušně salutuje, když mu ale obr plivnul do očí. David se otočí, frakem zatočí, když začínáš to, tak tu máš, byl si velký, a mě kuráš, a jaký byl dobrý.